speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný, krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači, u kterých vás zdraví Vítek. Poslední volby do Evropského parlamentu se konaly v roce 2014 a v České republice jsme volili 21 europoslanců z celkového počtu 751, kterým právě teď bude končit jejich pětiletý mandát. Nejvíce hlasů získalo hnutí ANO, konkrétně 16,1% a 4 získané mandáty. Druhá skončila koalice TOP 09 a Starostů s 15,2% a taktéž 4 křesly a třetí byla ČSSD, která získala 14,2% a taktéž 4 mandáty. Někteří z nás se rozhodují podle programů politických stran a hnutí, jiní možná podle kampaní jednotlivých politiků a někteří třeba také podle diskuzí a rozhovorů v médiích. A právě těm z vás, kteří se chtějí rozhodnout podle otázek, jsme tu my, Svobodný vysílač, s našimi pořady, ve kterých se nám představují zástupci kandidujících politických stran a hnutí. A jak jste už zvyklí u nás, poslední necelé, řekněme, 3 měsíce, procházíme různá odvětví a kapitoly, abychom zjistili, jaké jsou skutečné cíle, priority těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit a co nám chtějí nabídnout. A jak také víte, až jste zvyklí, kandidáty rozhodně nešetříme. A proto vítejte při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodné vysílači CS. Dnešním hostem je Petr Hanik, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie Stop migraci nechceme euro ve volbách do Evropského parlamentu. Pane Haniku, vítejte u nás. Dobrý večer. Český skladatel a hudebník Petr Hanik vystudoval Hudební akademii muzických umění v Praze. Objevil řadu známých zpěváků a umělců, například Lucii Bílou, Jitku Zelenkovou, Zdenka Izera, Jakuba Smulíka nebo Petru Černockou. K muzice se samozřejmě také dostaneme, protože to tvořilo i součást, proč jste vlastně vstupoval do politiky. Ale nejprve, abych neporušil jaksi sérii, tak se vás zeptám se první otázkou, kterou pokládáme všem hostům, všem kandidátům stejnou. A to je otázka. Vyberte jednu jedinou věc. Co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního? To je velmi těžké vybírat. Já tedy rád cestuji a cestuji hodně, tak já jsem rád, že nejsou ty hranice pro naše občany. Zase na druhou stranu v současné době, kdy migranti prostě berou útokem Evropu, bohužel asi toto padne. Byl bych rád, kdyby pro občany České republiky ta hranice zůstala otevřená a kdyby byly kontroly na hranicích pro ty, kteří se k nám nějakým způsobem dostávají a nejsou to viditelně občané Evropy. Takže jste ochotný přistoupit k tomu, že v nějakém okamžiku byste byl ochotný si na té hranici počkat v rámci pasových kontrol, obnovení hranic, pasových kontrol, přechodů? Jako no, dřív. Víte co, ono je všechno glajšartovaný, tak já, když jsem třeba jezdil do Ameriky, tak tam probírali stejnou dobu nějakou babičku z Irska, nebo já nevím odkud, a nějak zahalený lidi ze Saudské Arábie. Já myslím, že bychom měli přistupovat k lidem a k turistům diferencovaně. Možná by to potom někdo mohl označit za určitý rasismus, kdy přistupujeme jinak k někomu ze třetího světa, ze zemí třetího světa, k někomu třeba z Evropské unie, k někomu ze Spojených států amerických. Všude mohou být zločinci. Já si myslím, že bychom měli přehodnotit veškeré ty pojmy, protože například ve Francii hoří kostely, nejenom Notre Dame, ale přes 800, viděl jsem třeba Saint-Sulpice, to je největší kostel v Paříži, tam je jasně řečeno už, že byl úmyslně založen, a ty
A obávám se, anebo jsem si zcela jist, že tyto kostely zakládá jedna skupina lidí a na ty bychom se měli zaměřit, ať už se to nazve jakoliv, je to obrana, není to rasismus. Já mám, přátelé, ve všech možných tedy státech, ve všech možných rasách, třeba já jezdím každý rok, jsem jezdil do Francie, od té doby, co je tam Macron, tak jsem na protest přestal, protože se všechno zhoršilo. Jinak... Nepřidáte třeba... se ke žlutým vestám ve Francii, nebudete demonstrovat v Paríži. Nejde o ty žlutý vesty, jde o teror na silnici v tom smyslu, že když přejedete třeba o 4 nebo o 5 kilometrů víc, tak vám přijde pokuta 45 euro. A přitom Francouzi, když jezdí tady, tak od nás pokutu nedostanou. Jo? Další věc je ta, že na těch nádherných silnicích Rue Nationale, který jsou rovný, skvělý. Macron a jeho vláda, teda nebo ten minister, zavedl maximální rychlost 80 km, no to je šílený, a další takové věci. Já jsem víceméně praktik. No ale já jezdím do Francie a třeba jeden můj kamarád, který volí, on volil hlavně Jean-Marie Le Pen, jo, na Marine má určitý jako výtky k Marine, jo, ale taky volil, tak má za manželku černošku. A fantastická ženská, čili já nemám absolutně žádný rasistický předsudky, ale v rámci obrany našeho mírového života, zatím u nás zaplať pámu ten mírový život je, bychom měli diferencovat. Hlavní heslo vaší senátorské kampaně v roce 2018, které jste si určil, bylo, aby se znovu instaloval nápis v češtině a angličtině do vozu městské hromadné dopravy, aby cestující uvolnili místo starším lidem a těhotným ženám. Jaké je hlavní motto vaší kampaně, eurokampaně dnes, se kterým chcete oslovit co nejvíc voličů, aby se s vámi stotožnili, vyslat jim nějaký signál, protože jenom tohle asi by nezabralo, že? Samozřejmě, to je celá jiný druh voleb. A máme dvě takové hesla. Nesklamali jsme, nesklameme. Na rozdíl od jiných stran, které jsou teďka ve velkým takovým boomu a všichni vyčítají, proč tříštíte vlasteneckou frontu, proč prostě se nevzdáte v prospěch SPD, což já si myslím, že není vlastenecká strana v současné době. Tak máme ještě jedno heslo. Možnost volby pro inteligentní euroskeptiky. Pro inteligentní. V rámci inteligentních euroskeptiků, co když namítnu trošku rýpavou uštěpačnou otázku, že vy jste ani zklamat nemohli, protože jste se neúčastnili na tom parlamentním kolběšti v rámci koalicí, opozicí a tak dále. Prostě nedostali jste se do parlamentu, to znamená, že ani zklamat nemůžete. No tak ti, co mě znají, tak vědí, že mám úplně stejný názory celý život. Například, já nikdy nebyl komunistou, nikdy jsem nebyl v žádných těch seznamech a přesto jsem necinkal klíči na Václavském náměstí. Neboť když jsem viděl, já jsem pracoval v rádiu jako jeden z nemnoha jaksi nestraníků, ale museli tam být taky odborníci jako na hudbu a tak, že já jsem ještě na jazyky, že já mluvím 5 jazyky. A... Tehdy ještě byli odborníci na hudbu v rádiu. No. Ano, tehdy byli samozřejmě, což se potom k tomu dostaneme nějakým osobnějším věcem. Když jsem viděl, že tam chodí cinkat prostě členové i předsedové komunistické strany, dokonce milicionáři, tak jsem říkal, no to teda pěkně, ten převrat to povede pěkným směrem a taky, že jo. Mimochodem já na protest proti tomuto, že prostě všichni odhazovali ty legitimace a skákali do občanského fóra, tak na protest tomu jsem založil Svátkový republikány, totiž to jsem byl já, který jsem mu sehnal těch 2000 hlasů. Na koncertech jsem vyzýval lidi, aby podpisovali pro novou stranu a výsledkem byl, že mě Sládek podvedl.
na konci tím, že já jsem domluvil, tehdy byl velmi populární Petr Cibulka v Brně, měl 70 tisíc příznivců a já jsem domluvil schůzku před těma prvníma volbama, to bylo v polovině roku 90, Sládka s Cibulkou a mělo se tam jet někdy ve čtvrtek a já jsem v úterý přišel tam do Davids u zeměpisného ústavu, kde dřív Sládek, doktor Sládek bydlel a mačorka říkal, on není doma, oni odjeli s Vikem do Brna za Cibulkou, tak já to domluvil na čtvrtek a oni prinkli přede mnou v úterý, abych nemohl u toho být. Tak v ten moment jsem říkal, žádná politika a vrhnul jsem se do biznisu naštěstí a politiku jsem začal potom dělat až v roce 2002. Ano. A založil jsem stranu, která byla moje první a poslední, i když se jmenuje jinak. Tehdy jsme se jmenovali Strana zdravého rozumu. Potom to byla Suverenita, kde byla lídrem Jana Bobošíková a já byl předsedou. Málem jsme se dostali do parlamentu tehdy, jo, to bylo 4,26% a dávali nám preference 0,5%. No a potom zase jsme se vrátili ke Straně zdravého rozumu s různými přídomky, nechceme euro a tak. A dnes se jmenujeme prostě a jednoduše rozumní a je to pořád jedna a ta samá strana se stejnými názory. My jsme první razili přímou demokracii a odvolatelnost jak politiků, tak soudců. Dejme tomu soudci, aby mohli být ve svým funkci jenom 5 let a potom znovu se nad nimi zamýšlelo, jestli mají pokračovat nebo dá. Nebo ne. No to je takové docela zajímavé ty politické šarvátky, protože třeba Jana Wolfová z České suverenity také tvrdí, že ona byla tou první, která přišla s přímou demokracií. Dále to tvrdí například SPD a tak dále, protože to tvrdí hodně lidí, včetně Jany Bobošíkové. No totiž jak Jana Bobošíková, tak Jana Wolfová byly u mě v té volební formaci, která se jmenovala Suverenita, / blok Jany Bobošíkové, / strana zdravého rozumu, ale byla ta fakticky strana zdravého rozumu, kde byly 3 strany. To bylo podobně jako v minulých parlamentních volbách, kdy za rozumními bylo dalších 5 stran, například Národní demokracie. Samozřejmě Jana Wolfová a Jana Bobošíková taky měli v programu dřív před Okamurou přímou demokracii, neboť to byl ten program strany zdravého rozumu, který už byl předtím, ten už byl od roku 2002. Fajn, tak abychom se nezdržovali příliš historií, co jsou takové ty konsekvence, které nás přivedly až sem k tomuto stolu. Nicméně, když jste tu zmínil ta 2 hesla, nesklameme, nesklamte nás a inteligentní euroskeptici, chcete mě opravit? Ano, nesklameme, teda nesklamali jsme, nesklameme. Ano, a ani voliči vás nemají zklamat. No, tak doufám, teďka je taková zajímavá věc, že vyšla v České televizi nějaký tedy průzkum preferencí, anebo jsem tomu říkal nějak jinak. A vždycky byli, pokud byli pod tou čarou zelení, svobodní a tak dále, vždycky byli nejenom ti, kteří jdou do diskuzí, ale potom byli i další zveřejnění, kteří jsou pod tou čarou a do diskuzí nejdou. A teď najednou nic. Tak máme takový dojem a myslím, že správný, tam píšou na tom výzkumu, že další strany nepřekonaly 4,5%, že právě těch 4,5% má koalice rozumní a národní demokracie, protože v těch internetových anketách jsme na čele, jako první je tam SPD, druhý Piráti a třetí my, čili si myslíme, že toto udělá proto, aby se Adam Benjamin Bartoš jako lídr kandidátky nemohl dostat do hlavních vysílacích časů na České televizi. Ostatně i na Barandově, tam všude je zván pouze Okamura a ti jeho lidé. Já si myslím, že to už je dneska prorežimní strana. To se můžeme potom dohadovat, jaké kroky budou provádět po eurovolbách, pokud se tam samozřejmě dostanou do europarlamentu. Ale myslíte, že tato 2 hesla, nesklamali jsme...
nesklameme a inteligentní euroskeptici. Plus samozřejmě to druhé heslo. Myslíte, že to stačí pro to, abyste mobilizovali nebo aktivizovali co nejvíce lidí k tomu, aby nakonec našli cestu do volebních místností a aby si vybrali třeba právě Petra Haniga? No, tak lídrem je Adam Benjamin Bartoš, že jo? Já jsem... To jí mohu kroužkovat samozřejmě, ano, Adam je samozřejmě lídr. Právě proto je lídrem, aby... Protože měl vlastně zamezený přístup do všech možných médií, jo. Tak aby mohl do těch médií, tak právě proto jsme se rozhodli ho dát na první místo. No, ale to jsou hesla, ale podle hesel voliči nevolí, oni volí taky podle programu. My máme pod tím, že stop migraci, nechceme euro, a máme ten bod takový jeden velmi důležitý, zastavíme příliv migrantů, včetně dělníků cizích firem. To znamená, tady jsou města jako třeba Tachov, Pardubice, Plzeň, Kvasiny, Solnice, Rychnov nad Kněžnou, které jsou plný zahraničních dělníků, kteří tam dělají neplechu. Ty zahraniční dělníci pracují pro zahraniční firmy. Ty peníze, které oni vydělávají, většinou jdou zase do těch zemí, odkud jsou. A výsledek té jejich práce jde většinou do Německa. Čili proč je tady mít? My máme jenom s nimi problémy. Proč je tady mít? Jak to chcete z europoslanecké lavice ovlivnit? Přece europoslanec nemůže ad hoc přistoupit k nějakému okamžitému řešení, jak si tyto zahraniční dělníky expedovat z této země, nebo vyhostit ze země z České republiky. Tak my chceme vystoupit z Evropské unie, ale samozřejmě, protože vystoupení z Evropské unie, jak vidíme, není jednoduchá věc, tak tam potřebujeme se dostat z toho důvodu, abychom mohli, protože ono se všechno vyjednává v zákulisí. Já mluvím, jak jsem říkal, 5 jazyky a je potřeba ovlivňovat jednotlivý europoslance i významný, aby některé ty kroky, které nejsou až tak důležitý pro tu komisi, aby byly vlastně příznivý pro náš pohled. Čili ty zahraniční dělníci, to máte pravdu, je to těžký, ale my taky nechceme. My chceme jenom volný pohyb osob, ale nechceme volný pohyb kapitálu, zboží a služeb. No, a samozřejmě to jsou všechny věci, které se řeší na národních státech, ale ty evropské volby je první krok k tomu, aby ta strana nebo obě dvě strany se staly stranami významnými, to znamená, aby měli úspěch nějaký. Potom už je média musí respektovat, musí brát, protože samozřejmě dneska média berou jenom ty strany, které jsou, dalo by se říct, na té Sorošově vlně. Jo. Ty, kteří jsou trošku proti, tak já nevím, jestli jste si všimnul, ke všemu se nyní všude vždycky vyjadřuje Okamura. To je divný, dřív to nebylo. Už je na Sorošově vlně. To je hodně odvážné tvrzení, to uvidíme. Každopádně Česká republika je výhradně závislá na exportu. Podle Českého statistického úřadu v roce 2016 jsme vyvezli na exportu 83,2% zboží. Pokud tedy odmítáte volný pohyb kapitálu, zboží a služeb, nemyslíte, že to právě tady bude problém se zbožím, které najednou nebudou mít české firmy kam exportovat? Já si myslím, že ne. Světový trh je velmi široký. A my jsme vlastně teďka, dalo by se říct, taková montovna hlavně. A ještě to montují zahraniční dělníci. K čemu to je? My potřebujeme tady vychovat odborníky v různých oborech, aby skutečně ty výrobky byly finální. My exportujeme do zahraničí jenom díly. Málo finálních výrobků exportujeme. K čemu to je? Československo, anebo české země v rámci Rakouska, Uherska byly jednou z nejsilnějších mocností na finální výrobky. To všechno už není. To vlastně ta Evropská unie nám zničila. My jsme jenom dodavateli komponentů a to je pro, dejme tomu, pro historii českých zemí, pro české, moravské a slezské ruce a mozky velice nepříznivá situace. Já vím, že
já už se toho nedožiju, že se to vrátí znova k tomu, abychom měli nové bati a takové prostě veliké, ale já myslím, že musíme začít malými krůčky, jinak se dostaneme, já nevím, na nějakou úroveň Nigérie nebo čeho, to prostě takhle to, ta cesta vede do pekel. A kapitál to už vůbec ne, podívejte se, 300 miliard ročně, tento rok je to přes 300 miliard, ne, 280 miliard, předtím to bylo, ano, na dividendách, předtím to bylo 314 miliard. No k čemu to je, proč to chodí ven? Alespoň, no snad teď se něco kolem toho děje, taky proto tolik protestují proti tomu Babišovi, že Babiš jako se snaží jako předseda vlády. Všimněte si, dneska jsou ty milion chvilek pro, já nevím, demokracii, nebo jak se to jmenuje, to je evidentně Sorosem nebo jeho nadacemi podporovaná organizace, která má spoustu peněz, aby mohla všem dát lidem deštníky, když prší a takhle na tom staroměstském náměstí. Oni protestují proti paní Benešové, což byla jako dobrá právnice a dobrá ministryně spravedlnosti, která šla proti justičním a proti Babišovi, proti Okamurovi nikdo neprotestuje. Je to zajímavé. Proti SPD. Ještě před písničkou další otázka na vás. Vy jste poprvé tedy kandidovali, jak jste se zmínil, do Senátu v roce 2002 v Děčíně, ale v těchto volbách se vám podařilo přesvědčit jenom 489 lidí. A v roce 2008 jste kandidoval za Rozumné a Českou stranu národně sociální na Praze 1, ovšem váš výsledek byl nejhorší ze všech kandidátů v daném obvodu 245 hlasů. V roce 2018 jste v prezidentských volbách skončil na 8. předposlední pozici před Vratislavem Kulhánkem s počtem hlasů 29 228, a vaše poslední kandidatura do Senátu na Praze 4, kde vás na hlavu porazil bohužel Jiří Drahoš, byla už 10. kandidaturou v řadě. Ne, já jsem tam nekandidoval. Vy jste nekandidoval na Praze 4, jak jste kandidoval? Ne, na Praze 8. Na Praze 8, pardon, to jsem tady měl špatně. Zapamatoval jsem si to špatně. Já jsem tam uvolnil místo panu Benjaminu Kurasovi. Ano. Protože, ale měl jsem tam kandidovat, protože prostě by to bylo zajímavější. No, já vám řeknu tento... Já bych se ale zeptal právě v souvislosti s tímto. Kdy má mít podle vás politik sebereflexi, aby si řekl, lidé o mě nestojí, nemám ten potenciál a měl bych to asi zabalit? Mě velmi mrzí, že používáte... sportovní terminologie. Ne, že používáte tu argumentaci, kterou tady začala používat Daniela Detňová, což je opět Sorošův člověk z nadace, ta to začala razit, protože program, který já představuji, to znamená program stability, národní vlastenecký stability, jsem nikdy neporušil. Čemu ten program je, když ho nemůžete prosazovat? Vždycky, protože důležitý je, aby se člověk nevzdával. Podívejte se, člověk se nesmí vzdát, jinak uvolní místa těm, kteří jsou podporovaní velkými penězi ze zahraničí. A nás nikdo nikdy nepodporoval za celou tu historii. Všechno jsem si financoval z vlastního podnikání, nebo tak, to je pozitivum, to není negativum. Negativum by bylo, kdybych se vzdal. Podívejte se, já kdybych nedělal politiku, tak mám každý den koncert. Zrovna jsem teď měl koncert v Malostranské besedě, plno lidi byli úplně nadšený. Kvůli politice já nemůžu dělat koncerty, protože mě někteří, protože dělám ten druh politiky, který se nehodí, mě nemůžou brát. Jo? Jinak já mám, pokud, já totiž taky zpívám, že jo? Nejenom, že jsem učil všechny ty lidi zpívat, já sám zpívám a mám jako velmi dobrý ten pořad je prostě zajímavý, protože já jim mluvím zajímavé věci, ani slovo o politice. Ale já, kdybych nedělal tyhle, jak vy říkáte, zoufalý pokusy, ale ty zoufalý pokusy jsou pro český, moravský a slezský lidi. To je proto, aby tady někdo byl konečně poctivý. A já jsem rád, že jsem našel Adama Benjamina Bartoše jako spolupracovníka, mladýho člověka, který se nebojí říkat
říkat to, co si myslí, a i za cenu, že je za to odsouzen. Nemůžeme být pořád jenom zbabělci. Musíme bojovat za svoje ideály, za to, aby český národ, říkám, to znamená i Moraváci, Slezané, nezaniknul. Já jsem totiž byl první, který už v 90. letech varoval, kdy třeba Klaus neměl rád dechovky. Dechovky zmizely z českých rádií jako první artikl. A dechovka, to je naprosto jasný stříbro naše rodiny. To nemá nikdo na světě. V Americe hrajou naše partitury dechovkový, v Tyrolích, kdekoliv. Jenom u nás to bylo prostě úmyslně zničeno. Potom byl útok na lidové písničky, které vlastně formují morálku člověka. Zmizely z rádií. A potom vůbec na českou muziku. Dneska máte většinou anglické věci. Za chvilku bude útoky na český jazyk. A proto já bojuju, protože se snažím, a já doufám, že tentokrát, protože se jedná o velmi důležitý volby, že lidi si řeknou, že nemá cenu volit menší zlo, že je prostě třeba volit dobro. My jsme Eurovolby z Ostra, takže budeme trošku tvrději do vás. Nezaměňujete právě tu vytrvalost, nevzdávat se s onou sebereflexí politika? Jaký je v tom rozdíl podle vás, když se sportovci stále nedaří nějaký výkon, jeho umístění je stále kdesi na posledních příčkách? Neměl by změnit profesi, když to pojmu z vašeho hlediska, neměl jste více úspěchů právě v té hudební kariéře, v hudební branži, než právě v té politické, když jste zaprousili no tak, právě na tu hudební scénu? V té hudební branži jsem byl špička, že jo? Já jsem i v té Anglii jsem psal pro Dusty Springfield a potom já jsem tam byl rok a půl, dostal jsem se až nahoru, znal jsem všechny ty hvězdy tam, protože jsem pro ně psal, já jsem uměl jak pro Symfoniák, tak pro Big Beat psát. Potom jsem tady napsal to Město R, to je první světová artrocková deska, teda album Město R, to je Framus 5, Michal Prokop, a potom byly ty hity 100 000, že jo, všeobecně známo. No já jsem v té muzice dosáhl toho všeho, já myslím, že i v té politice dosáhl, a vy jste říkal evropské volby, byl jsem předposlední, ale já jsem chtěl, aby zněl názor prezidenta Zemana v těch debatách. Já byl v podstatě jediný, který ho tam prezentoval. Do těch voleb jsem nedal ani korunu. Fakticky 51 000, protože to byla povinnost, protože musel tam být ten spot a ten stál tolik. A ten, který byl poslední, ten dal do toho 6 000 000, nebo mu do toho dali, jo. Kdežto já jsem ty svoje peníze dal ze svýho. Čili když to přepočítáte na náklady, výsledek, tak jsem byl první. Dnešním hostem je Petr Hanyk, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie. Stop migraci, nechceme euro. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dále. Příjemný večer. Dnešním hostem je Petr Hanyk, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie. Stop migraci, nechceme euro. A my pokračujeme dále v naší eurovolební debatě. Vás vaše neposlušné politické tenisky, kdybychom to tak řekli, zavedli v kandidátkách téměř do všech pražských obvodů, stejně jako i do jiných měst, Benešov, Děčín nebo Mělník. Nemyslíte, že byste měli větší šance, kdybyste kandidoval třeba méně často ve stále tomtéž obvodě, než za každou cenu ve všech volbách, které se uskutečnily v obvodech jiných, ve kterých vás prostě lidé tolik neznali třeba? No podívejte se, jeden obvod. Já jsem po každý věděl, že nevyhraju, protože jeden čas ze začátku vyhrávala ODS, ať se dělo, co se dělo, potom vyhrávalo ČSSD, potom vyhrávalo ANO. Ale je to takový zajímavý, já jsem poznal ten volební obvod úplně do detailu, po každé. Jo? Máte možná pravdu, kdybych tam byl po druhý a po třetí, ale jak říkám, on Pavel Bobek třeba zpíval písničku Důležitá je cesta, nejenom cíl. Celý můj život je důležitá cesta a na cestě můžu ovlivňovat lidi svými názory a tak dále, kdekoliv.
Já jsem rád, že jsem to takhle udělal. Podívejte se, ten Senát dneska, já jsem rád, že tam nejsem. Tam je jediný kvalitní člověk, Jarda Doubrava, který kandidoval za nás, ten kandidoval za suverenitu v roce 2010 a je tam doteď a potom za Severočechy. To byl úspěch, jo, pozor, taky my jsme měli úspěchy. A je to úspěch na správné straně, ten člověk se nikdy nespronevěřil, už je tam úplně jediný. A podívejte se na Praze 8. Já vám řeknu takovou zajímavou věc, tam kandidoval sice za TOP 09 profesor Dungl. Všichni si mysleli, že vyhraje. A najednou ve druhém kolem tam byl s pirátským Wagenknechtem. Všichni i v tom druhém kole si mysleli, že vyhraje Dungl. Všichni lidi, s kterými já jsem se bavil, jo. Mimochodem s bráchou Okamury, který kandidoval za KDU. No, slušný člověk, docela fakt na rozdíl. No, fakt slušný člověk. A ten krásně podává ruku. To já podle toho poznám. To prostě někdo podá ruku, kouká se jinak, neumí to. Ten podává krásně ruku. Taky říkal, že ten Dungl je slušný člověk, sice za TOP 09, ale on by měl zřejmě svůj nějaký přístup k věci, ke zdravotnictví a podobně, on je primář. A vyhrál Wagenknecht, který teď dělá nějaký petice proti Zemanovi nebo proti komukoliv. Já to nechápu, jak to funguje. Bavil jsem se s Babišem na Hradě, když tam byly ty 28. říjen a na tý, prostě tam, jak jsou ty slávy k tomu. A říkal jsem mu, pane premiére, zaříďte to, aby zrovna v centrální, právě v centrální volební komisi a předávacích tedy úzlech mohli kontrolovat všechny strany, které kandidují, poctivý přepočítávání. Protože dneska je to jenom v těch volebních komisích, to je na nejnižší úrovni, ale může se to dostat nahoru. A dneska ty piráti umějí kliknout a je to úplně jinak, jo? Jako hacknout a tak, jako prostě tam nikdo, nevěděl jsem o nikom, že by volil. Já jsem se vždycky každý ptal, koho budete volit, všichni říkali Dungl nebo Odesáci to Odesáka starostu, ČSSD, nevím, koho tam měli, nebo říkali ty věřící, co chodí do kostela toho Hayata Okamuru, ale nikdo nikdy neřekl Wagenknechta. Čili to mi řekněte, jak ty volby u nás probíhají, ale já jenom, abych nevlil takovou skepsi. Lidi, přijďte volit, opravdu přijďte volit, musíte se snažit tak jako já pořád bojovat, i když to třeba nepřináší ten výsledek právě v tu dobu, ale nakonec to dobro vždycky zvítězí, já tomu věřím. To je důležité, možná bychom ještě měli předeslat informaci, že Lukáš Wagenknecht byl jeden z nejbližších spolupracovníků Andreje Babiše a potom právě v roce 2000, myslím, že 16, přešel k Pirátům, takže to je takové hemžení, zajímavé škatulat, která se hýbají ve směru tady z hnutí ANO k Pirátům. Ale abychom se tady věnovali k Evropské unii, vy tvrdíte, že jste ne národoveckým, ale zemským patriotem. Proč myslíte, že zrovna vy jste tím pravým, který bude nejenom reprezentovat, ale hlavně hájit národní zájmy České republiky, že nebudete jenom řečnit, jak je ta Evropská unie špatná, ale létat do Bruselu, pobírat bruselské peníze a tvářit se jako, že chcete něco změnit, když víte, že v roli europoslance toho stejně moc změnit nemůžete? Můžu toho udělat hodně. Podívejte se, až na jednoho všichni hlasovali pro přijetí té rezoluce pomoc byť ilegálním migrantům z Afriky. To znamená, jestli jste četl tu, je strašná, naprosto strašná, kdy prostě přístup do médií, přístup do sociálních systémů a tak dále. Je to sebevražedná. Všichni hlasovali pro, no tak samozřejmě my bychom hlasovali proti. Jo? Protože všichni
právě chtějí ty peníze, nám o ty peníze vůbec nejde. Jak já znám Adama Bartoše, ten je prostě to je, dalo by se říct, takový český vlastenec z románu K.V. Rajze, jo. A já jsem prostě taky, já jsem zemský vlastenec, protože já jsem pro například zemské uspořádání České republiky, jo. To, na to se zapomnělo, protože si taky spousta lidí Moraváku a Slezanů myslelo, že po tom převratu, neříkám revoluce, pač to byl převrat, který byl připravovaný a tak, bude zemské zřízení a oni byli zase udělaný ty kraje a některé kraje jako Vysočina jsou naprosto proti zemskému uspořádání, protože to i dřív to bylo lepší za komunistů, že to byla Morava, ale teď je třeba ve Vysočině je Třebíč, která to je území naprosto moravské a je tam Havlíčkův Brod, který je vysostně zase české. Čili já jsem pro zemské uspořádání naší republiky, proto jsem zemský patriot. Vy jste hudebník a producent. Do politiky jste vstupoval právě nejenom tedy, ale také kvůli muzice. Jaká je ale vaše dosavadní politická práce, kterou chcete obhájit nebo podepřít vaší kandidaturu do Evropského parlamentu? Přece jenom pokud se vymezujeme proti hercům typu Martina Stropnického v politice, nemáte obavy, že byste byl vy jako umělec, také umělec k němu připodobňovaný, herci, zpěváci, producenti, muzikanti. Jak se chcete odlišovat od těchto umělců, přesvědčit lidi, že vy jste ten umělec, který ale na rozdíl od těch jiných umělců o té politice přece jenom něco ví? Tak jednak já jsem teď zrovna zveřejnil můj článek, chtějí sebrat řidičáky seniorům. Ano, 12, já... budu místo 12, no. No, místo 12, 6. To je, mě je dneska 73 let a já se budu prát i v té Evropské unii i za cenu směrnice, dokud tam ještě budeme, pro celou tedy Evropskou unii, že nesmí být diskriminace seniorů. Toto jasně u nás je zase pirátský nápad, je to tam je koalice na magistrátu, to je připomínkovým řízením, nebo respektive oni dali námět připomínkovým řízení a to jsou tam vládne na magistrátu piráti, jsou hlavní, že jo, mají tam starostu nebo primátora, potom je tam ta takzvaná trojkoalice, což je STAN, TOP 09 a KDU ČSL a Praha sobě. Praha sobě. No a potom, jo, to je tohle z toho, Praha sobě je vlastně samostatná. No a to je šílená věc, to je naprostá diskriminace seniorů, který vlastně potřebují to auto na vesnici. Na vesnicích končí prodejny, končí pošty, ruší se autobusové spoje. Ty starší lidi nemají jinou možnost zajet si k lékaři na návštěvu, na nákupy, než svým starým autíčkem. A oni chtějí vlastně jednak zamezit několik zamezení, že prostě ty starší auta nebudou smět jezdit, protože mají emise. A další věc, když už jako budou mít jako novější auto bez emisí, tak tenhle z těch 6 bodů. Podívejte se, dřív se nemuselo připoutávat. Jo? Celý život, já přes polovičku života jsem jezdil nepřipoutané, pač dřív to nebylo povinností. To je až v poslední době. A ty starší lidi právě nemají ten zvyk sednout do auta, připoutat a teprve zapnout motor a jet. Vyjedete za rohem u pumpy, pojedete 5-6 metrů, stojí policie a dávám 3 body. Takhle to uděláte dvakrát a máte po řidičáku. Tak to je věc, kterou já se chci zabývat, ochrana seniorů celým evropským tedy prostoru, když už u nás vládnou takový lidi, kteří na seniori kašlou. Další věc, ochrana české kultury. Vracíme se k tomu, že jsem tedy umělec. Kolem nás jsou povinný procenta hraní české hudby v médiích. Na Slovensku je to 25%, ve Francii je něco a tak, v Polsku a tak dále. Ve Švédsku je dokonce 75% povinných švédských skladeb. Už celá léta, celá desetiletí. A jaký je výsledek?
že Švédsko vydělává hrozně peněz na autorských právech, protože když si vezmete takový skupiny Roxette a tak dál, ale i třeba angličtí nebo američtí interpreti zpívají anglicky, ale jsou to skladby švédských autorů, protože když je takovýho něco jako u nás, že se může hrát jako 100% cizí muziky, tak není konkurence a nevznikají takový osobnosti skladatelský, jako třeba byl Karel Svoboda. Mimochodem, za dřívějšího režimu se přijímalo z ciziny daleko víc peněz než dneska. My dneska platíme skoro 1 miliardu ročně na tantiémách do zahraničí. Ty peníze by mohly zůstat tady a mohly by podporovat mladý muzikanty. Například u nás na naší kandidáce je opravdu pěvec, takový český Andrea Bocelli, Radek Žalud, který má nádherný hlas. A oni ho nevemou do žádný jeho skladby, nebo ty, který zpívá, neberou prostě vůbec do rádií, protože mají svůj formát, který je samých cizích zahraničních písní. Jejich výsledky jdou peníze zase ven. Já jsem proto, aby u nás byl ta povinnost těch 25%, a pokud to nebude možné, tak zařídit na úrovni Evropské unie, pokud se tam dostanu, aby to bylo pro všechny státy. Oni už to mají, jenom my to skoro nemáme. Jo, to bude moje taková, dalo by se říct, činnost, která není vidět, ale která přináší hodně peněz a vlastně podporuje české talenty. Pro mě už to není, mě hrajou samozřejmě moje hity, hrajou furt v rádích, ty samý, už já mám 40 let, jo. Ale pro ty mladý, ty český národ, musím říct český, moravský a slezský, jeho talent nezanikl. Ten je tady pořád, jenže nemá možnost, protože v rádích se vám otáčejí pořád jenom ty, dalo by se říct, prorežimní zpěváci, kteří jsou na těch demonstracích proti Zemanovi a proti Babišovi a tak. To jsou furt ty samý. Jo. Tak pojďme na další otázku. Vy pocházíte z chudé rodiny v Ústí nad Labem. Vaše matka pracovala na železnici, otec byl stavařem. Taková trošku možná také uštěpačná otázka. Pomocným dělníkem na stavbě, ano. Ale taková otázka, na kterou se ptám všech hostů tady u nás. Jak chcete přesvědčit vaše potenciální voliče o tom, že několik set tisíc korun měsíčně nebude nebo není vaší motivací kandidatury na post europoslance? No, já si myslím, že já to nemusím vůbec přesvědčovat. Tak prostě podívejte se, všechny ty volby jsem financoval ze svého. Tak proč bych, už jsem to říkal jednou, já kdyby se na politiku vykašlal, tak mám za měsíc víc, než budu brát z Evropské unie. Tak to je asi jasný. Vy chcete europoslancovat zcela zadarmo? Zadarmo ne, protože samozřejmě nejsem populista. Ty peníze se dají použít pro rozvoj talentů a tam není. Já chci podporovat ty lidi, kteří podporu jako talenty, jo? Jako jsem to dělal celý život, protože já jsem celý život vyzdvihoval talenty a i když samozřejmě nemohu od nich čekat vděčnost a taky ji nedostávám, ale vyzdvihoval jsem talenty a to je můj celý život, tak chci i v té politice, jako já si myslím, že Adam Benjamin Bartoš je špičkový politický talent. Teď ho museli vzít do té televize dvakrát a prostě on mluví, určitě když je u vás, tak mluví daleko líp než já. Já jsem lidový, i když samozřejmě vysokoškolák, umím ty řeči a tak dále, ale jsem pořád ze své podstaty, že pocházím z úplně prosté rodiny. Já jsem pořád prostý takový člověk, který ale má blízko k lidem. Proto jsem udělal vlastně tolik hitů, protože já rozumím lidské duši, dalo by se říct, toho jádra českého, moravského a slezského národa.
Kritici Evropské unie mají za to, že Evropská unie se příliš centralizuje a demokratické prvky dobrovolného přijetí zákonů z Bruselu jsou vymáhané sankcemi a pokutami za jejich nepřijetí do národních legislativ, bychom řekli. Stále více pravomocí bývá přenášené do centralizovaného Bruselu. Pokud budete sedět v lavici Europarlamentu, co vámi Česko získá pro ochranu našich národních zájmů? Jednoduše, čím nám budete platný? No, už jsem říkal ty dvě věci. To znamená, budu se snažit lobovat a to mi určitě všichni odkrepnou, protože to není proti ničemu a to nám přinese minimálně 1 miliardu ročně do státního rozpočtu nebo do rozpočtu teda pro který, do peněz, který zůstanou u nás. To znamená návrh povinnosti 25% tuzemský tvorby hrát ve všech možných rádiích v České republice. To je jedna, to je naprosto konkrétní věc, kterou když se tam dostanou, tak prostě vím, že toho docílím. A Slováci si třeba tohleto konkrétně uzákonili na národní úrovni. No, ale u nás tomu nepotřebovali. U nás k tomu není vůle. U nás k tomu není vůle vůbec. Prostě nikdo to, možná paní manželka prezidenta má ráda muziku, paní Ivana, ale prostě někdo tak Klaus nebo ODS vůbec ne, ty všichni přece se nebudeme vracet do doby komunismu. No to není doba komunismu, to je ve Francii, co pak tam je komunismus, ve Švédsku je sice, ale nebyl, jo. Ale oni si to tam chrání, takže vydělávají děsný peníze. Na to nikdo neupozorňuje. Dokonce prostě, když mluvím mezi těmi většinou, který jsou špičky, jo, protože já se stýkám s těmi pičkami, tak říkám, no to nemůžeme, no bodej by ne, když hrajou jenom jejich věci, jo, nehrajou věci těch mladých, talentovaných lidí. A těch je tady hodně. A další věc je, že vlastně jsou někteří pouze skladateli, nebo textaři, ty texty v současné době jsou strašný, proti tomu, když si to srovnáte se Suchým, s Borovcem, teďka právě zemřelým Vláďou Poštůlkou, ty texty, no, další a další, Kopta, tak starý Kopta, myslím, Pavel, ty texty jsou prostě Zdeněk Rytíř, dneska si každá skupina udělá tralala, je to úplně jedno, no prostě to je profese, která úplně zanikla. Navíc, by bylo taky potřeba, ono to není politika, já nevím, každý se ohání politickými termíny, ale ty jsou prázdný. Ta náplň je důležitá. Já jsem dokázal i za minulýho režimu v maličkostech pomoci třeba, já nevím, Jirkovi Schillingerovi, když měl nějaký problémy a takhle, jo. V maličkostech, aniž by to člověk jako na sebe bral, že to dělám já, že já jsem pomohl a tak, jo. I v té Evropské unii je potřeba pracovat na těch maličkostech, které se nezdají, ale které na rozdíl od velkohubých hesel společně se Salvinim nebo s kým přinášejí opravdu pro Českou republiku a nejenom pro mě samotný a pro moji stranu jaksi profit. Dnešním hostem je Petr Hanyk, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie Stop migraci, nechceme euro. Vítek vás provází dnešním večerem, posloucháte stále Svobodný vysílač, Písnička na cestě a po ní pokračujeme dále. Hezký večer. Písnička nám dohrává, takže jsme tu opět zpátky. Dnešním hostem je Petr Hanyk, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie Stop migraci, nechceme euro. Čím je podle vás daná prestiž Evropské unie? Protože pokud bychom konstatovali, že prestiž instituce je daná činností jejich zaměstnanců, v tomto případě europoslanců. Co europoslanci podle vás tak zanedbali, že Evropská unie u nás má tu prestiž tak malou a jak byste vy chtěli jít konkrétně příkladem ostatním, buďme skromnější, ostatním českým europoslancům, jak by Petr Hanyk pozvedl pochroumanou prestiž europarlamentu, který je bezzubý? No, já si myslím, že v první řadě je potřeba, aby našli voliči odvahu jít volit
a nevolili menší zlo, který se nakonec ukáže jako zlem největším, protože to bude zrada, ale volili konečně dobro. A pokud tak učiní, pokud tedy budou volit koalici Rozumní a Národní demokracie, tak tam jsou, tak podíváte se na tu kandidátku, tak jsou tam osobnosti, skutečně jsou tam význační spisovatele, například pan magistr Jan Kozák, to určitě, že jo, je tam no, jo, pan Hausmann, no to je přece, jo, to je pan doktor Hausmann, no to je taky významný publicista z Vysokého nad Jizerou. Máme tu kandidátku, máme rozloženou po celé republice, máme tam pravoslavného kněze, pravoslavného duchovního, který je zároveň vysokoškolský pedagog, umí 9 jazyků. Je to pravoslavný z toho důvodu, protože prostě katoličtí nemohou kandidovat a stejně katolici volí, i kdyby KDU se chovala úplně, kdyby se klánila muslimům a tady pražský vít prodala nějakému islámskému, tak budou volit KDU, takže to je úplně jedno. Ale máme, protože já jsem duchovní člověk, já jsem věřící člověk, tak já jsem chtěl, aby na kandidátce byl jeden duchovní, aby tu kandidátní listinu svým způsobem, svou přítomností posvětil. Tak máme tam primáře onkologa, doktora Kotka, špičkový urolog a onkolog. Máme tam další lékaře, vedoucího chirurgického centra Mladé Boleslavy. Máme prostě kandidátku, máme nabitou osobnostmi, které nikdy nepřeskakovaly z jedné strany, třeba z ČSSD nebo z Topky, třeba SPD dvojka, která kandidovala za Topku, jo. To my nic takového nemáme. My máme lidi, kteří třeba nikdy v politice nebyli, anebo byli pouze v jedné a jediné straně. Jo, pardon. Máme tam na 7. místě máme instruktora střelby a člena sdružení na ochranu práv majitelů zbraní Lex, pana Miroslava Hudce, který byl v SPD. A na protest proti tomu, protože on postavil kandidátku v Nymburce a z centra jim poslal jenom 3500 korun, ačkoliv berou 34 milionů ročně, tak na protest vystoupil z SPD a přišel k nám na kandidátku. Nicméně, abychom se bavili právě o Rozumných a Národní demokracii, případně o vaší koalici, vy máte ve vašem programu jednoznačné vystoupení z Evropské unie, Czechsit? Já bych tomu neříkal Czechsit, protože to nemám rád. Když tak vystoupení z Evropské unie, proč všechno nazývat anglickými názvy? Mimochodem Brexit, to jsem slyšel. Slyšel jste takový vtip, co to je brexitovat? Ne, to je, když nějaká slečna třeba je na Mejdanu a v 10 hodin řekne, že už odchází a ještě je tam v 1 hodinu pořád. Tak to je Brexitová. Takhle, já jsem se viděl nejlepší komedie a nejlepší sitcom na 6, že je Brexit. Jo? To je zase další vtip. No, to je, no, u nás by to nebylo takhle, u nás by to byl bez problémů, protože Britové mají problémy, že tam mají to Irsko a tu hranici, kvůli tomu se to všechno tam motá. No, vystoupit z Evropské unie, ono se nedá úplně rychle, jo. Zatím, když tam budeme, tak se snažit všechno pro to, aby se Evropská unie nereformovala. To je prostě nereformovatelný. Ale když už potom vystoupíme, tak aby to nebylo pro nás nějakým způsobem tragický. Ona existuje přece společnost EFTA, to znamená, to je Švýcarsko, Island, Norsko. Tam je volný pohyb, tedy osob, jsou v Schengenu, no ale nemusí všechny ty blbosti, co z Bruselu chodí, nemusí respektovat, mají svoji migrační nebo imigrační politiku a to je řešení EFTA. Takže když se dostanete do Evropského parlamentu, budete chtít z Evropské unie vystoupit? Budeme se snažit, aby se Evropská unie transformovala do sdružení, volného sdružení států,
kde nebudou celní bariéry, kde ovšem finance anebo kapitál bude pod dohledem národních států, protože takhle to není, takhle ten kapitál prostě se odplývá. A aby tam byla ta původní myšlenka toho bezcelního obchodu, tedy to pomáhá, že? Protože samozřejmě, i kdybychom vystoupili z Evropské unie, tak nás, ty firmy, které tu mají ty svoje pobočky, kde my děláme ty komponenty, v jejich zájmu, německým zájmu bude, aby nic se nám nestalo, aby jsme nepropadali, protože nikde neseženou. Samozřejmě mají tam spoustu těch zahraničních dělníků, ale vždycky ty lidi, kteří jsou mistry, nebo tak jsou Češi. Moravá. Za druhý světový, že jsme jim vstavili zbrojní průmysl. No, všechno je to. Já bych se toho nebál, ale víte, co je nejhorší, že všichni ty europoslanci, to jsou prostě lidi, kteří neviděli koruny dřív a oni se úplně, co jsou tam teď, oni se držejí, že aby ty peníze nepřišly o ně. Takový lidi by tam vůbec neměli být, ale oni tam zase bohužel budou, protože Česká televize zve do těch hlavních debat jenom parlamentní strany. To znamená z těch jakoby vlastenců, jakoby říkám, je tam jenom SPD, že to nevadí režimu. Když se tady bavíme o sdružení volných států, kteří spolupracují na určité bázi, na mechanismech, které si předem smluví, jak se Nigel Farage z UKIPu je členem Evropského parlamentu, ale přesto se mu podařilo docílit vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Vy nechcete tedy následovat příkladu Nigela Farage? Vy chcete reformovat jaksi nebo přeměnit Evropskou unii? Ne, já jsem neřekl, že ji chci reformovat. Vystoupit, pozor, to byla složitá věc, vystoupit, ale tak, aby nás to nepoškodilo. Jo, to znamená, to je... My musíme vystoupit, i když Adam Benjamin Bartoš vrazí heslo, že rozhodnutím vlády, ale to bohužel jsme nikdy nevystoupili, jo, protože vláda byla vždycky nějakým způsobem proevropská. Musíme vystoupit formou referenda. Musí se nejdřív získat prostě takový půdorys referenda, který umožní za A, aby platil každý hlas. To znamená, ono se to může stát jako ty referenda na Slovensku, který vlastně nemají relevanci, protože nepřijde dostatečný počet lidí. Čili musí se to dát na nějakou... Podívejte se, když se hlasí, teda, když se volí do Senátu, tak je úplně jedno, kolik přijde lidí. Tak tady by to mělo být taky tak. Hlas jako hlas, jo. Proč do Senátu je to jedno? A tady normální obecné referendum by mělo mít tyto limity. Tak já si myslím, nejdřív je potřeba vypsat referendum. A potom je nějaká doba, to určitě pokryje tu dobu těch 5 let, co by byl teda můj mandát europoslance. A já bych tam mohl během těch 5 let dělat spoustu užitečné práce. To znamená, že by mi nešlo o ty peníze tam sedět a pobírat je, ale opravdu jedna s lidma, mluvit s někým, s Francouzem francouzsky, s Němcem německy, jo, s někým, protože já třeba umím němčině kolik i dialektů, jo, já umím mluvit. Vy máte asi hudební sluch, samozřejmě, no, jasně, vy to slyšíte, to je super. Já to slyším, no, já právě, když mluvím francouzsky, tak Francouzi vždycky na mě vybalejí, tak já řeknu, že nesmí pas français du tout, jo, že já mám dobrou výslovnost. A ono taky, když něco lámete s tou těžkou, s tím těžkým akcentem, tak ty lidi jsou unavený z toho. A když mluvíte plyně s nima, jo, jako prostě jak oni jsou zvyklí, tak s váma jednají jako rovný s rovným. Vy jste se v jednom z vašich článků zastal prezidenta Miloše Zemana, článek se jmenoval Ruce pryč od prezidenta. Toho jste také podpořil v rámci prezidentské kampaně ve druhém kole. Prezident Zeman ale první věcí, kterou udělal v roce 2013 po vstupu na Hrad, bylo, že vyvěsil vlajku s Evropskou unií na Hradě.
Jak vám potom mají lidé věřit, že chcete podporovat národní zájmy, když podporujete tvrdého stoupence Evropské unie, prezidenta Miloše Zemana? No tak Miloš Zeman to vyvěsil v roce 2013. Je tam ta vlajka pořád? Není. Už má jiný názor. Já jsem podpořil Zemana v roce 2018, ne v roce 2013. Jaký je váš názor na zahraniční mise České armády v Afghánistánu s silami NATO, které úzce spolupracuje i s Evropskou unií NATO? Neměli by být vojáci u nás doma chránit naše hranice v případě nutnosti být v pohotovosti u nás? Okamžitě stáhnout k nám. Naši vojáci mají být na našem území a chránit naše lidi, naše hospodářské statky, jo, tak všechno možné to naše před katastrofami živelnými. A jsme pro vystoupení z NATO. Skvělé. Prezident Miloš Zeman často opakuje, že čeští vojáci brání Prahu v Kábulu, respektive v Afghánistánu. To je druhý vcelku výrazný rozpor mezi jeho a vaší politikou. Opět, jak vám mohou Češi věřit, když podporujete prezidenta, který otevřeně podporuje vysílání českých vojáků do zahraničních misí ve válečných konfliktech, které jsme navíc ještě nerozpoutali? A to si myslíte, že jsem měl ve druhém kole podpořit Jiřího Drahoše? Myslím celkovou vaší podporu prezidentu Zemanovi. No já jsem, jako samozřejmě jsem se musel rozhodnout, koho z těch dvou podpořit, tak jsem podpořil Miloše Zemana, protože on má spoustu dobrých věcí. To, a hlavně on má svoje, lidově řečeno, mouchy, jako ten Afghanistán a tak. Potom to přesunutí to velvyslanectví do Jeruzaléma a tak dále. Podpora Juanu Guaidovi no, takhle, ale to je další rozpor. Potom další ještě věc je ta, že on se samozřejmě ty svoje věci hájí a bojuje za ně neohroženě, jako bojuje neohroženě za na všechny azimuty, to znamená, že obchodovat a nedávat sankce proti Rusku, proti Číně, obchodovat se všemi, tak hlavně proto jsem ho jaksi podpořil, že nesklání hlavu a hřbet před momentálním, já nevím, větrem, který vane, že je potřeba, aby ta korouhvička prostě šla tímhle tím směrem. Mně spíš jde o to, kolik těch rozporů by mělo být, abyste střízlivě zhodnotil, že vaše neochvějná podpora už jaksi překáží pro rozhodování českých národních zájmů, že začínají mít odlesk spíše, řekněme, globalistické politiky v ostrém rozporu s politikou rozumných, pro národní politikou. No kolik těch rozporů, tak v první řadě by bylo třeba, abych tam na tom hradě seděl já, že jo, tak by nebyl žádný rozpor. Ale protože jsem politik rozumný, tak musím brát to, co je. Jo, a ten Miloš Zeman na hradě je stále to nejlepší, co tam může být. Jo. Ohledně kandidatury do Evropské unie, vy tvrdíte, nebo můžeme se shodnout určitě na tom, že islám je nereformovatelný, že je to ideologie plná násilí, středověkých dogmat, prvků, řekněme, nadřazenosti, jednoduše islám sám o sobě reformovat nejde. Před několika měsíci se volil šéf pražské muslimské obce. Tak mně to přijde tak jako, že spousta těch vlastenců, kteří dnes kandidují do Evropské unie, tak by mohli kandidovat třeba i do muslimské obce v Praze na tuto pozici a mohli argumentovat také tím, že chtějí jaksi změnit ten islám zevnitř. Nepřipadá vám to také tak? No, já jsem neříkal, že chceme reformovat Evropskou unii zevnitř. Já jsem říkal, že chceme vystoupit. Ale my jako vystoupit samozřejmě, když tam budeme, tak musíme ten výstup připravit, aby byl bezbolestný. To je rozdíl. Co až skončí volby, vy se tam třeba nedostanete, tak najednou oprášíte Czechzit, vy říkáte, že tento název nemáte rád, tak řekněme vystoupení z Evropské unie a budete najednou skálopevně přesvědčen o tom, že Evropská unie je nereformovatelná, zatímco kdybyste se tam dostal, tak ještě než tedy bychom vystupovali, tak byste tam aspoň, jak říkáte, dělal spoustu těch užitečných věcí. No, neoprášit, jako skutečně chceme vystoupit z Evropské unie, ale to, jak podívejte se, to není ze dne na den, to musí se připravit a tak. To jsou, já vám to řeknu lidově. To ale z poslaneckých, europoslanecké lavice vlastně nikdo ještě neovlivnil vystoupení z Evropské unie, to je čistě v gesci národních přece orgánů. Připravit referendum pro lidi. No tak máme tedy uvolnit místa pro ty Polčáky a pro ty všichni takovýhle, aby hlasovali proti zájmům České republiky.
To chcete? No to je něco jako, když jsme se s Adamem Bartošem bavili o tom, že místo, řekněme, českého odboje během druhé světové války by Češi měli usilovat o přeměnu jaksi nebo o vystoupení ze Třetí říše z Berlína a pokud se to nevydaří, tak pak teprve jaksi vystupovat ze Třetí říše, není to něco podobného. Prostě něco, co reformovat nelze, změnit nelze, tak už ad hoc se toho neúčastnit. Tak Třetí říše je samozřejmě velmi vzdálená věc, ale tam je problém Beneš. Jo. Kdybych já byl na místě, který by mohl rozhodovat v době Mnichova, tak bych se bránil, protože my jsme měli silnější armádu než Německo. Byli jsme lépe vyzbrojeni. Pouze díky Göringovi, pač byl letec, Německo mělo lepší letecko. Ale my měli protiletadlový a ty všechny věci jsme měli na vysoký úrovni. A navíc, protože Hitler smrděl Wehrmachtu, těm generálům, maršálům a tak dále. To byl člověk, který oni nesnášeli. Kdyby jsme se postavili, tak by byl, a jsou, četl jsem knihy o tom, jako historický, tak by německý Wehrmacht udělal převrat. Jo? A mohlo být úplně všechno jinak. Já si říkám, i když Masaryk zrovna není šálek mého jaksi čaje, kdyby byl starý Masaryk, jo? Protože mladý byl takhle, kdyby byl starý Masaryk, tak by asi řekl, tak tož budeme sedlat. Jo? Jo? Když to Beneš byl svobodný zednář, který jaksi byl přeintelektualizovaný. Jo. A to u mě nikdy nehrozí, protože já pocházím jako z prostých lidí, jo, tak dalo by se říct. A on byl typický ministr zahraničí. Ministr zahraničí by se nikdy neměl stát prezidentem, jo, protože to je furt samá diplomacie a takovéhle věci. On je potřeba někdy bouknout do stolu a říct takhle dost. Jo. Taky, samozřejmě, když byly ty problémy, to jsou dvě věci. Historie mě se hrozně baví. V roce 1935 vyhrála Sudeto německá strana volby. Ale všechny ostatní strany jí nevzali kdyby, do té vlády. Kdyby tam vzali pro forma nějakého joudu, tam od tam testy, tak ten Konrad Henlein nechtěl původně rozbít jaksi Československo, jo, jak se to ví. To je jedna věc. Kdyby Masaryk byl proto, přel se s Benešem, jo. Masaryk byl proto, když vyhráli volby, aby se vzala do vlády nějaká prostě dva ministři z té strany a byl pokoj, jo? Já nevím, kdo byl Hodža, nebo kdo byl tam tehdy před Švehla už byl mrtvý, myslím, jo, tak by byl, jenže to jsme jako byli takový, ono je potřeba taky jednat s rozvahou a rozmyslem, ale na druhou stranu, když začali jaksi zlobit, jo, tam, tak se mělo tvrdě, ale skutečně tvrdě zakročit, protože Němci už jsou takový, když se na ně zadupe, tak oni zalezou. Ale když se skloní hlava, tak oni vám po ní dají facku. Několik posledních otázek k našemu rozhovoru. Tvrdí se, že Evropská komise je nikým nevolený orgán, který ale v rukou třímá exekutivu, výkonnou moc. Co byste ale namítl na argument, že ani zaměstnanci našich ministerstev třeba, nebo naší obce, nejsou také nikým volený a také nám to nevadí a nepozastavujeme se nad tím. No, není to tak, to samé? Tak ty nám sem naštěstí neposílají ty migranty, že jo? Nenutějí, aby jsme měli kvóty a tak dále. To je pro nás to nejdůležitější, aby v rámci možnosti zůstalo složení obyvatelstva takové, jako je u nás, abychom nemuseli hasit naše kostely. Mně jde spíš o to, že třeba zaměstnance stavebního úřadu nebo pracovníky na pasovce, pošťáky nebo policajty a tak dále, taky nikdo nevolí. Tak proč nám i tohle nevadí, když nám vadí nikým nevolená Evropská komise? No tak to je, já nevím, to je jako, když vám nevadí, já nevím, mravenec, který leze po zahradě a veškerá vám leze do hlavy, to je veliký rozdíl.
Není Evropská komise jaksi soubor úředníků, kteří mají povinnost implementovat rozhodnutí jiných orgánů, které jsou už volené, navíc členy Evropské komise také volí přece vlády, národní vlády všech členských zemí Evropské unie, a ty vlády si zvolí občané, sami občané těch členských zemí. Takže jak můžeme tvrdit, že Evropská komise je vlastně nikým nevolená? Není to oxymoron, jak si vlastně, když se nad tím zamýšlíme? Tak? No, máte svým způsobem pravdu, ale tam vlastně ten bruselský vzduch, no, nebo to milie tam, je strašně záhadný nějakým způsobem, pač tam je spoustu úředníků, kteří jsou dobře placený a kteří vymýšlejí kraviny, aby mohli si ten svůj příjem zdůvodnit. Jo. No a to je potřeba změnit tohle. To, no, samozřejmě to se změní jenom tím, když se Evropská unie rozpadne, což je absolutně to nejlepší, co by se mohlo stát. Poslední otázka. Když byste se stal europoslancem, jaké by byly vaše první kroky, které byste chtěl ve vaší nové funkci podnikat? No, myslím, tak nejdřív bych se seznámil prakticky a ptal bych se lidí z jiných zemí taky, jaké má možnosti, protože Evropský parlament nemá tu zákonodárnou iniciativu. Ale spousta lidí, i Bobošíková mi říkala, vlastně, která byla v tom europarlamentu, že něco zařídila, že něco podle ní jako kvůli její nápad, že byl nakonec realizován. Těch výborech, no, toho jde. Jo, právě, no. Že bych právě se snažil jednak u našich europoslanců třeba bych se zeptal Jaromíra Kohlíčka, který je sice za KSČM, já nikdy nebyl komunista, ale to je velmi rozumný člověk, který zná taky spoustu jazyků a KSČM ho dělá na nějaký 17. místo. Ano, já jsem ho tady měl, ptal jsem se ho na to, on říkal tedy, že ho lidé mohou tedy vykroužkovat na první místo, no, ale nedostal těžký. Jsem z něj, bylo to zajímavé na 17., tak mě to zarazilo. No, je to, tak já bych tam samozřejmě, pač nemám rodinu, tak bych tam nerval jaksi rodinné příslušníky jako asistenty, ale vzal bych si tam opravdu fantastický tým a určitě, já jsem mu to ještě neříkal, ale určitě bych se na něho taky obrátil, protože on by znal ty postupy, jak tam chodit, i když hlasoval špatně. Jo. Teďka to jsem mu říkal, jsem mu poslal to, že by... Ale, prostě tu africkou rezoluci. No, s tou africkou rezolucí. No. Tam jedině dobře hlasoval Pejne, který je, už není u těch svobodných, pak svobodní jsou dneska ultralevá strana, že jo, vlastně. Mm-hmm. Tak, no, ani Mach tam myslím, že není. Mm-hmm. Takže prostě jako jich lidí, který tam znají, protože Bobošíková to už je dlouho, on je to tam třeba nějak jinak zase teď, jo. Lidi, kteří znají ten systém, tak bych se jednak i našich a jednak třeba i nějakých Němců nebo Francouzů, Angličanů je zbytečně, já mluvím anglicky taky, že jo, italsky, na Italové, tam z nich nedostanete nic. Ale zeptal bych se některých takových relevantních lidí, jak něco, jak si dosáhnout. Zrovna ten zákon antidiskriminační, co se seniorů týká, jo, bych chtěl prosadit. Protože mám takový dojem, že to je potřeba, dokud ta Evropská unie je na evropským vlastně celým poli to zařídit, protože tady není proto vůle, ba naopak tady je vůle o to neustále ty seniory jakoby otlačovat na vedlejší kolej. Jo, tady už 50 plus nějaký člověk má problém sehnat zaměstnání relevantní, jak jsem slyšel. Prostě tady díky vlastně takovým stranám novějším, ať už tedy Pirátů nebo i to SPD, prostě si neváží těch starších lidí a já bych bojoval za ty starší lidi. Dnešním hostem byl Petr Hanek, který kandiduje do Evropského parlamentu za koalici Rozumní a národní demokracie Stop migraci, nechceme euro. My vám děkujeme, že jste se nás udělal čas, pane Haneku, že jste k nám přišel do studia. Jenom na závěr, jaké máte číslo, pokud vás lidé budou volit? 12. 12. lísteček musíte listovat až na 12. a tam to najdete. No. Skvěle. Tak 12. 12 bude pro někoho šťastné číslo. Doufujeme, že jste spoustu lidí přesvědčil. My jsme eurovolby z Ostra, takže jsem
byl občas tvrdý, za to se omlouvám. Trošku jsem to boural, ale tak to děláme u všech hostů, abychom je trošku jaksi pocvičili. Tak děkujeme vám, pane Hanigo, ještě jednou, že jste si nás udělal čas a držíme vám pěsti každopádně. Děkuju a naschledanou a já ještě jednou říkám lidem, jděte volit do Europarlamentu, nezůstaňte doma, protože ať už říká, kdo říká cokoliv, jsou to velmi důležité volby, protože je možnost při tom, kdy nechodí tolik lidí volit, je možnost dostat do Europarlamentu formaci, která potom na národní úrovni dostane prostě sílu. Dostane sílu. Je to první krůček k tomu dostat sílu. A já strašně věřím tomu, že Adam Benjamin Bartoš brzo mu skončí ta podmínka a tak dále, že se bude moct znova že rozletět. Jo. To je podle mě to velmi talentovaný politik a morálně tedy čistý politik, který se nebojí. Já už mám něco za sebou, ale tak jako jsem, jak říkám, pomáhal těm začínajícím zpěvákům, tak bych, pokud budu žít, tak bych tomu Adamovi Bartošovi rád pomáhal. Adama Bartoše jsme tady měli na Svobodném vysílači, vaše slova mohu jedině potvrdit. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete zavítat i rovněž na nás YouTubeový kanál, kde se můžete stát odběratelem našeho kanálu a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, děkujeme vám za váš čas, že jste to s námi vydrželi až do konce a těšíme se příště opět naslyšenou. Hezký zbytek večera. Naschledanou.